Tak velice krátce. Já jsem strašně rád, že jsme podali bojovný, houževnatý, obětavý a hlavně týmový výkon. Měli jsme hodně mladých hráčů v sestavě, kteří hráli dneska parádně. A musím říct, že jsme šťastní, že odvážíme ty tři body cenný pro nás. Já si myslím, že my jsme první třetinu hráli slušně. Dostali jsme se do vedení, dostali jsme k dispozici přesilovku a tam si myslím, že ono se říká, kdo nepromění 5-3, tak ten zápas potom většinou nezvládne výsledkově a ono se to tak potvrdilo. Máme teďka poslední dobou problém opravdu v tom, aby jsme tam tu branku nacpali, když to tak řeknu, protože jak dneska, tak vlastně i minulý utkání, my jsme opravdu ten kotouč tam nacpali na brankovišti a s tou produktivitou teďka trošku bojujeme a já si myslím, že to je teďka největší problém, který máme, protože šancí máme každý zápas dost, si myslím, na to, aby jsme ty branky dali a to nám teď prostě nefunguje a nejde. Takže věřím, že příští zápas se to zlomí a dáme víc než jednu branku, protože na tu se opravdu vyhrávat nedá.